milí diváci, vítám vás u nového formátu pořadu, který jsme nazvali příznačně Kde tě tlačí bota, abychom poukázali na skutečnosti, které je třeba změnit jak v politice, tak ve veřejném životě. A dnes jsem si do studia pozvala pana Michala Havlíčka, člena rady politického hnutí BOS. Dobrý den. Dobrý den. A paní Marii Petrovovou, členku neziskové organizace Business and Professional Women Czech Republic a zároveň ředitelku organizace Svobodná domácnost. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás chtěla zeptat, paní Marie, vy jste velice aktivní žena a pro řadu žen je problém skloubit soukromý život s jejich podnikatelskými nebo manažerskými aktivitami. Co byste nám k tomu řekla? No víte, já nemám ráda pojem work-life balance, protože si myslím, že těch věcí, které člověk musí řešit pro to, aby měl spokojený život, je mnohem víc než jenom work a life. V tom životě, ten život máme jenom jeden a musí se do něj vejít spousta věcí. Takže to není jenom práce, ale je to třeba čas na sebe. Nejenom na svůj vlastní rozvoj, ale i na odpočinek. Čas na rodinu, čas na přátelé. Čas třeba na sport, protože ani ten mozek nefunguje dobře, když se nehýbete. A myslím si, že je potřeba v každém tom životním úseku vybrat si, co je pro mě důležité. A to si myslím, že by měly dělat právě i ženy, když přemýšlí o tom, jak skloubit práci, rodinu, ale třeba i ten svůj osobní rozvoj. Říct si, co je v tom daném okamžiku nebo v tom daném úseku mého života pro mě důležité. Když si to neřeknou, tak se z toho potom zblázní. A nebo potom jsou to takové ty super ženy, co se z toho ve finále samozřejmě hroutí. Protože já nevím, třeba když to vezmu na svém příkladě, když byly děti malé, pro mě bylo důležité s nimi chodit do kina, do divadla, cestovat, brát je na výstavy. No tak naše domácnost tu chvíli nevypadala úplně jako ze škatulky, ale je to jedno. Je to jedno, protože ty děti dostaly nějaký základ, který je teď důležitý. A to, jestli jsme v té době zrovna měli upřenou poličku v obýváku, prostě nebylo důležité. A myslím si, že tohle je jedna z těch klíčových věcí. A to je schopnost nejenom zorganizovat si čas, ale především zorganizovat si v té dané etapě svého života svoje priority. Ale vy jste byla velice aktivní i na mateřské, zůstala jste v obraze, je to tak? Zůstala. Takže jste podnikala stále nebo. Já jsem nepodnikala, já jsem byla zaměstnaná v té době. Pracovala jsem jako redaktorka v rozhlase, takže samozřejmě, když jste na mateřské, když jste doma s dítětem, tak asi nejde sedět u mikrofonu, ale dělala jsem na nějakých malých projektech a je to zase záležitost priorit a záležitost očekávání. A já jsem na té mateřské nečekala, že ten hlavní benefit, který z té práce budu mít, a bude, řekněme, příjem nebo posun v tom daném okamžiku v kariérním žebříčku. Ale to, co pro mě bylo důležité, bylo přesně zůstat v obraze. Jako redaktorka ekonomického zpravodajství, tak pro mě bylo důležité vědět, co se děje v politice, co se děje v parlamentu, co se děje v ekonomice, udržet se. To znamená, že jsem si našla nějakou práci na projektu, který mě nutil, abych to rádio pořád poslouchala, abych pořád zůstala v obraze. Dneska si myslím, že to je i třeba jednodušší, protože já, když jsem byla na mateřské, tak ještě téměř nefungoval e-mail a internet byl v plenkách. Dneska je to určitě jednodušší i s tím, že se spousta věcí dá najít na internetu. Existuje spousta třeba různých zajímavých portálů, newsletterů, takže opravdu jako zůstat v obraze a zůstat v kontaktu s tou firmou. Pokud se tam chce vrátit, určitě zůstat v kontaktu s tou firmou. Jako manažerka jsem potom třeba viděla, když se ženy po mateřské vracely, jak vůbec je zajímaly třeba ty firmní programy, které zaměstnavatele připravují, jak moc oni sami byli aktivní. Protože jedna věc je, že můžeme tady spolu sedět a říkat, to by bylo fajn, kdyby víc žen bylo v politice, kdyby víc žen bylo na vedoucích pozicích, kdyby víc žen pracovalo, vracelo se po mateřské, ale musí sami chtít. A musí být opravdu, musí být aktivní, protože když jsou potom třeba doma 5-6 let a nezůstanou aktivní, tak jim prostě ujede vlak. Když se vezmete třeba marketing, kam se posunul marketing za posledních 5 let, tak pokud byl někdo 5 let doma a ani se na to nepodíval, tak je dneska někde úplně jinde. Je pravda, že tohle je případ spousty žen, které právě po mateřské už se nedokázaly vrátit zpátky do zaměstnání, protože vlastně se nezajímali a věnovali dětem většinu svého času a nezůstali v zaměstnání. A je to zase určitě jako záležitost priorit, protože určitě, když je žena na rodičovské dovolené, tak je fajn, když těm dětem a manželovi dělá zázemí, když se o ně stará, protože to, co do něj v tom dětství vloží, to potom v tom dospělém věku se samozřejmě vrací. Ale na druhé straně je potřeba si říct, jestli prioritou pro ní je, chci se vrátit do zaměstnání,
chci se tam vrátit kdy a chci se opravdu udržovat. A nebo třeba si na té mateřské uvědomí, že chci dělat něco úplně jiného, to se taky může stát, ale neztratit tu aktivitu. Mm-hmm. Je pravda, že všude je potřeba více žen, poněvadž jak ve firmách, tak v politice je žen nedostatek, a zvlášť těch, co jsou po mateřské dovolené. Takže já bych chtěla otevřít téma ženy v politice a zajímal by mě váš názor, pane Havlíček, co si o tom myslíte? Jste řekla, že ženy nedostatek. Ženy dostatek, jsme to tak 50-50, ale domnívám se, že určitě tady je velká výzva pro naši společnost, aby posílilo to zastoupení žen na pozicích, které nesou nějaký díl odpovědnosti třeba za veřejný život, společenský život, politický život. To znamená, já jsem toho názoru, že by se ženy měly více angažovat. Asi je to bude taky něco stát, aby se vlastně čelili tomu, co společnost v současné době má jako takovou představu a možná takový stereotyp, že upřednostňuje třeba v tom politickém životě více muže, na manažerských pozicích více muže. Já si myslím, že když doceníme takovou tu pestrost složení těch pracovních týmů, když doceníme pracovní styly a třeba přístup žen, který můžou zase otupovat některé takové ty konflikty, které nese to, že už žena možná přistupuje k těm věcem, které se třeba řeší a jsou konfliktní, přistupuje jinak. Mm-hmm. Takže já hlasuju za to všemi deseti, aby se posílila ta role žen. Mm-hmm. Že do toho panu Havlíčkovi jenom trošku skočím. Samozřejmě. Myslím, že v tomhle se určitě shodeme. A pro mě třeba jeden z těch důvodů, proč jsem členkou asociace Business and Professional Women, je ukázat, že nám ten příklad, protože zkušené manažerky, zkušené podnikatelky, které jsou členkami, tak vlastně můžou mentorovat, můžou ukazovat, můžou pomáhat. Protože my můžeme jako neustále říkat, ze zhora mělo by se to stát, měly by ženy být víc angažované, ale dokud se prostě nezvednou, nepotkají se a nedají se dohromady a nepředávají si zkušenosti, tak se to prostě nestane. Mm-hmm. Já tady bych vnímal, že tady se teď nabízí prostor angažovanosti žen ve veřejném životě. Vy možná, jak jste hovořila o tom, že když je žena na mateřské dovolené, tak možná není v takovém tom kontaktu s tou svojí mateřskou firmou. Ne vždycky to je možný, prostě možná je to i technicky složitý to třeba zabezpečit, občas ji možná někam pozvou na nějakou akci, ale myslím si, jestli bychom byli schopni najít, že vedle toho prohlubování té třeba své profesní úrovně by se mohla angažovat na veřejnosti. Mohla by se angažovat nějakým způsobem ve veřejném prostoru, kde si udrží schopnost komunikovat s lidma, kde si udrží prostě schopnost věci ovlivňovat, řešit, a jednou z takových věcí by mohly být prostě i politické aktivity. A je to samozřejmě spousta i takových těch aktivit dnes kolem školek, kde ty maminky se dávají dohromady, ale zase je otázka, jestli by to mělo třeba zůstat jenom u těch dětí, mm-hmm. jo, ale anebo se zase posunou někam dál. Právě i proto jsme tady my. A abychom, že nám ten příklad ukazovali, tu dobrou praxi. Mm-hmm. Protože když ta žena je na mateřské dovolené a přesně třeba řeší ten návrat do práce, nebo jo, může ztratit i vlastně to, co říkáte, s tím velmi souvisí, může ztratit takovou tu schopnost prosadit se, nechce třeba mluvit na veřejnosti, mm-hmm. což jak v manažerské pozici, tak třeba v politice je nesmírně důležité. A zase my třeba přes naše mentoringové programy různé jsme schopné s nimi tu zkušenost sdílet, něco jim ukázat, pomoct jim, mm-hmm. aby opravdu jako nestratili ten tah na bránu, ale pořád, dokud to nebude vycházet z toho člověka, dokud sám nebude chtít, mm-hmm. tak se nestane prostě vůbec nic. Mm-hmm. Takže do vaší neziskové organizace se může připojit každá žena, která má za sebou manažerskou nebo podnikatelskou kariéru? Tak do naší organizace se může zapojit každá žena, tečka. Uh-huh, uh-huh. Uh-huh. Takže neděláte rozdíly? Neděláme, my mezi ženami neděláme rozdíly, my pa co víc, my dokonce máme velmi rády i muže. Uh-huh. Takže když potom děláme vlastně jako naši velikou roční akci, která se jmenuje Equal Pay Day, tak velmi často jsou právě mezi hosty i muži, protože
My vyznáváme tu filozofii, že se společnost na muže a ženy nedělí, ale že se z nich skládá, že je potřeba, aby se navzájem podporovali, aby hledali tu cestu k porozumění, k pochopení, k podpoře. Každý z nás má něco. A ženy jinak řídí, jinak přemýšlejí a víme, že diverzifikované firmy obecně dosahují lepších hospodářských výsledků. Tak to prostě je. Já si myslím, že určitě je potřeba více žen v politice, už jenom proto, jak jste řekla, ženy a muži jinak přemýšlejí, muži více používají levou hemisféru, která je více analytická, racionální, a ženy zase pravou. A to znamená, že mají samozřejmě větší smysl pro kreativnější řešení, mají umělecké nápady a je potřeba právě ty pohledy z obou hemisfér skloubit. Co si o tom myslíte, pane Havlíček? To určitě tady ty rozdíly jsou, je to populárně popsané několika způsoby. Já si myslím zároveň, že je to velmi individuální a že by bylo dobré, kdyby si jak muži, tak ženy nacházeli tam, kde je ta přirozenost toho. Jestliže jsem žena na mateřské, tak asi víc tam nastane ta péče o rodinu, ale neměla bych ztratit kontakt, můžu stále něco studovat, můžu třeba překládat. Adekvátně tomu mám-li ten zájem. Mě by tady třeba zajímalo, jestli bychom byli schopni definovat nebo nabídnout ženám, co proto může udělat startující politické hnutí, který má zájem, aby víc žen se angažovalo v politice i v těch tématech, které jsou ty celospolečenské, i když je to třeba to zdravotnictví, školství, sociální otázky a tak dále, ale někde s tím souvisí i ta kariéra té úspěšné manažerky, která chce být úspěšná. Co proto může udělat to politické hnutí, aby přispělo k tomu, aby se ty ženy zvedly z těch židlí a něco proto udělali? A určitě se podívat na to, jaký je právní rámec v České republice pro to, který podporuje nebo jestli podporuje nebo nepodporuje vlastně diverzitu a práci žen. Druhá věc určitě je i právní rámec pro neziskové organizace. A třetí věc, ukázat tu dobrou praxi. Ukažte své úspěšné ženy. Mm-hmm. No, my jich opravdu teď máme pomálu. Ale je to daný tím, že my jsme vznikli jako politické hnutí, které se nejdřív opřelo o nebezpečí snížené bezpečnosti v českém prostředí a opřeli jsme se především o vojáky, policisty, hasiče, řekněme uniformované složky, které mají tam tu dominanci těch mužů. Ale samozřejmě je to pro nás, i pro nás je to výzva a proto vlastně to dnešní téma, které vnímám jako aktuální, kde nás tlačí ta bota, tak ta nás opravdu tlačí v tom, že máme zájem, aby to zaznělo pěkně nahlas, aby se víc žen angažovalo v politice, protože moje osobní zkušenost mi právě říká, že když jsou ty týmy pestré, když je to pracovní prostředí je provázané nějakou zkušeností, přístupem tvrdším, měkčím, ženským, mužským, starší, zkušenější, s nějakou výbavou a podobně, takže je tady větší perspektiva toho, že se prostě ekonomicky tomu subjektu daří. Ve vašem názvu právě politického hnutí BOS je zahrnut i pojem solidarita, což si myslím, že souvisí s mnoha ženami, které chtějí pomáhat, chtějí se angažovat, takže by rozhodně měli co říct i ve vaší straně. Já vám samozřejmě nechci mluvit do toho, jak stavíte své politické hnutí, ale bezpečí je obrovské téma přece pro ženy. Mm-hmm. Tak ukažte ženy ve svých řadách. Mm-hmm. To máte pravdu. Ženy zajišťují bezpečí rodiny, to je pravda. To máte pravdu a my taky to v tom bezpečí se opravdu obracíme na ty rodiny, kde vnímáme, že pro ženy a vůbec pro nějaké funkční celky, jako je rodina, tak chceme pomoct tomu, aby ta rodina vnímala to české prostředí jako bezpečné a ne jako prostředí, kde je ohrožená rodina, kde je ohrožená bezpečí těch dětí, kde narážíme možná i na takové věci, jako je třeba nedostatek vody nebo nižší soběstačnost v potravinách a možná i taková ta nevyváženost mezi uplatněním mužů a žen, mezi finančními odměnami mužů a žen na srovnatelných pozicích a podobně. Mm-hmm. A o solidaritě to už ani nemluvím. To je přece taky nesmírně důležité téma, zvlášť ve společnosti, kde je čím dál tím větší počet lidí, kteří jsou single. Ano. Tak ta solidarita bude velmi důležitá, ale já už budu mlčet. Já vám velice děkuji, paní Marie i pane Michale Havlíček, a těším se na vás na příště. A ženy, rozhodně se nebojte být aktivní, zapojit se a klidně kontaktovat tady organizaci Business and Professional Women Czech Republic. Děkuji velice. We'll be right back.